Ečno. Dobrý den, já jsem Martin. Mám takový dotaz. No, nechal byste se ostříhat za 10 000 korun? Ne. Dohola? Ne. Za 15 000 korun? Ne. 20 000 korun? Ne. 25 000 korun? Ne. Vůbec nechci. Já si myslím, že by vás, že by vám slušelo. Nedáte to. Ne. Poslední slovo? Ne. Tak děkuji, hezký den. Hezký den. Byla byste schopná za 10 000 korun se mohli dovolat? Ne, určitě ne. Jste ptal 8 lidí a že potom zebrali 10 000 korun na bezem. Ne, ne. To je podle zákonní... Dám 60 000 korun. Určitě ne. Dobře, tím pádem vám přeju krásný den. Hodně štěstí a mějte se krásně. Hezký den, nastranou. Já jsem Martin, dobrý den. Dobrý den, Lucka. Přeju hezký den. Já mám takový dotaz. Chtěla byste peníze? Peníze. Potřebujete peníze? Samozřejmě. Chcete hodně peněz? Chci hodně peněz. Výborně. Chcete vyhrát nebo chcete cash? No cash určitě. Já mám pro vás nabídku. Jo. Ano. A o co se jedná? Já bych byl třeba pro, že bych vám nabídnul 10 000 korun, když vám můžu oholit vlasy. To určitě ne, jako. Jedná se o peníze, jste řekla. Tak to přidáme. To je sice krásný, ale za 10 000 vlasy určitě ne. To, díky, ale radši ne. Pojďte. Ne, ne, ne. Já si myslím, že to je pro vás. No, to možná, když dáte nebo něco víc, ale jako 10 určitě ne. Dobře, teď jste dala další kartu na stůl. Takže nabízím 20 000 korun. 20 000. No. 20 000 korun. 20 000. Jako teď hned tady, jo? Ano, tady. Strojek mám u sebe. Jo, už takhle připravený. Dobře, já vás nebudu napínat, já vám dám 25 000 korun, kemněte. Co mi na to? 25 000 korun. Na ruku. 25 000. Tak OK. Můžu? Můžete. Souhlasíte s tím? No teď už mi nic jiného nezbývá. Až si zobereš, to by si mohl studit, co to dostala. A to jde. A poslím domů. Urobí jednu podpačku. Takže poslední, přátelé, máme vlásek tady a jsme dohola. No výborně, takže já vám moc děkuju. Tady máte slíbený peníze. Můžete se to přepočítat. No, to si to přepočítám. Takže jste spokojená? Ano. Vlastně si tam zajím. Samozřejmě, to jsou vaše. Jo, děkuju. Tak děkuju. No, já taky. Tak hezky, naschledanou. Mějte se hezky. Hezky den vám přeju. Děkuju.